Vítám vás lidi ve 40. dni tady ve Walking Dead Saints & Sinners 2. Je to už 40. den, protože já jsem trošku za kamerou ještě musel farmit, jo? Já jsem prostě byl v Rampart, jak jsem říkal, akorát, že já jsem si tam donesl právě ten saxofon a tak dále, tyhle ty hovadiny, abych to prostě vyřešil, ale já jsem ho tam ani za hovno nenašel. Takže já jsem to jako vystřih, nebude to tam, zbytečně jsem tam chodil a pak bylo potřeba najít tyhle ty lahvičky. Problém je, že teď je nějaký problém ve Walking Dead 2, že to je na ten Memorial Lane, že oni chtějí sealed a open. Problém je, že teď jsou jenom sealed, jo, a ono fakticky nejde nic, jo, já jsem zkoušel brát i nůž, zkoušel jsem je kuchnout, jestli to náhodou nepomůže, ne, nepomůže, jenom se rozbijou. A šel jsem v noci vlastně do hotelu Eclair, tam jsem to vyzbíral, tam jsem dal i tu double barrelku a prostě a jednoduše jsem to splnil, takže teďkon je nejvyšší čas jít do food holdu. Já si tady teda hodím ten granátomet nepotřebný, protože z toho food holdu bych měl dostat vlastně náboje do granátometu, abych se dostal dál. Což jako bude hodně jako potřeba, ne že ne? Tak vemu si teda toto, bohužel nic jako potichýho si... O, vezmu si tam něco potichýho. Něco určitě vykraftíme, ale... Mně se zároveň nechce moc používat jako ten Esteemed Mortal, protože... ten je součástí prostě mise, jo. Takže... to je prostě docela smůla. No ale tak hele, vememe si veru a když se bojím, tak si vemu luk, že jo. Proč ne? Zároveň ale už nemám tu pistoli s tlumičem, tu jsem prostě musel zahodit. Protože už tam bylo strašně moc, ale, nebo takhle, už to mělo strašně málo hápek a už se to hrozně zasekávalo. A nechtěl jsem prostě náhodou, aby se stalo, že prostě nebudu mít jako možnost se bránit, jo, to určitě ne, to neexistuje. OK, ale aby jsme se mohli vrhnout do toho vinného sklepa, jak nám vlastně dával ten Sunny info, kde bychom mohli najít toho Garricka, tak já teďkon musím právě do Rampart najít ten food hold. Delayed hurt, dobře. To je mi vlastně úplně uprdele, protože já tam stejně musím jít v noci, že jo. A co jsem koukal, tak on by ten food hold měl být v gymu. Bylo takhle, jo. Tam jak byla ta whistles. Jo, což je jako dobrý. Já nevím, co je pravdy na tom, že by to šlo přes den. Ale když už jsme tady, já to tady střelím prostě přes den a uvidíme, jestli náhodou to tady fakticky není. Když tak to vystřihnu, že jo, kdyby ne. To je asi jako to úplně nejmenší, co můžu udělat. Dobře, mapka. Kde jsem? Jo, já jsem úplně v prdeli. Ale jako úplně totálně jako co nejdál to šlo. Dobře. To není moc dobrý. To jsem jako nechtěl. To jsem jako vážně nechtěl. OK, tady by mohla být ale ta... třída té chemie, to je vlastně tady hnedka za těma klávesnicema a tak dál. Tak. Dobře. Dej mi kudlu. Vrať mi kudlu. Tak, já si tady do tebe bodnu. No, dej mi to, ano. Jako všimnul jsem si, že těhle těch vlastně střev není nikdy dost, jo. Teďkon už je prostě potřeba to brát trošku víc jako seriózně. A kdyby náhodou se stalo, že prostě bo zase v noci mě někdo přepadne, že jo? Tak abych se mohl vůbec bránit. Tak jo. No tak. Je to doma. Tak jo. Wow, tady jsou food reclaimed, jo? Ty vole. To není dobrý. To není dobrý. No, tohle to bylo ale nádherný. Tohle to byla nádherná trefa. To mi musíte nechat, lidi. Tak, OK. Kde to máme, kde jsme? Jo, tady je Jim. Super, tady někde bývá ještě jedna ženská. Tady hnedka vždycky. No tak,
pohoda, kam se odrazil ten šíp, abych o něj nerad přišel. Tak to jsem o něj jako definitivně přišel. OK. To už jako hledat nebudu. Ne. Dobrý. No jako dostal jsem malinkatou ranku, ne že ne? Tak, ten si vemu. Vemu si i tenhle. Ty vole, to byla dobrá trefa, přesně do voka, tyjo. Dobrý. Hele, tady máte double barrelku, ty vole. No tak jo. Tak jo. Hele, když můžu používat prostě nějaký kráviny, které tady jsou, tak toho využijem. Tak a... Ne, tady není Jim. Jim je vlastně až tady. Klidu. Klidu. Hele, uděláme Kurta Cobaina. Boom! Kurt Cobain nikdy nesklame, hele. Oni jsou úplně hluchý, jak tak koukám. To je dobře, to je dobře. Aspoň jich tady není jako tolik. Člověk se jako užije. Ty vole, to je divný tady chodit přes den, kdy jako... Bez problému si tady můžu chodit, jako... Můžu to vzít tudy? Ty vole, já to celou dobu vždycky... Já to vždycky mohl vzít tudy. No tak to je smůla. Tak to je teda kurevská smůla. On ten food ho... je tady. Je tady, paráda. Ty vole, tak to je hustý. Dobře. A náboje do grenade launcheru. A je jich 5 v tomhletom. Ty vole. Tak to jo, to mi musí vystačit. No jasně. Tak, dejte mi ty granáty, prosím. Ono se jí moc nechce z té bedny. No, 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 no. No tak. Chceš ukázat, jak jsem jako silnej, cokoliv? Chceš to ukázat? Já si myslím, že asi ne. Hele, holky, jestli už je to všechno, jakože asi jo. Na 100%. Tak já to asi zabalím, protože tady ty otevřený jako nebudou. Jo, ty lahvičky. Ale když už jsem tady, tak si myslím, že se můžu podívat. Zřejmě. Teď kde to bylo? Kde byla ta učebna té chemie? Tady jsou cíga. Wow, koukám, že tady se bude chtít dostat nějaký zombák. Dobrý, tamhle budou jenom ty reclaimed. To nás nějak jako vůbec nezajímá. Jo, tam kempí jeden. To je úplně v pohodě. To je bez problémů. Ale tady musí být ty lahvičky, ty vole, to mi neříkejte, že ne. To budu jako hodně nasranej, ty jo, kdyby ne. Byl jsem tu? Nebyl. Dobrý. Tak tamhle je teda učebna počítačů, tady by někde mohla být ty chemie. Jo, tady je dokonce jako hudebky a tady taky není žádný saxofon. Nenašel jsem tu ani jeden. To bylo fakt jako smutný, člověk jako se tady sere, tyjo. Jde do školy, jde doslova mají, tyjo, učebnu na výuku prostě hudební výchovy. A nenajdete tady prostě ani jeden jako nástroj. Hele, hochu. Tak pojď. No, nedávej si ruku před ksicht. Děkuju. Tak. Je to tok. Jo, tady není nic. Hele, ale kde je ta učebna týdní hudebky? To by mě docela zajímalo. Ona je fakt nahoře, jo? Ale tak to ještě kempneme rychle nahoru. Tak. Jsem si tykon všimnul, že já nemusím mačkat tlačítko, tyjo, abych si takhle jako vyhodil tu bruku. Což je hrozně cool, tyjo, že stačí fakticky jenom jako nahodit. Co tady máte? To je láhev.
Já bych rád ty zavřený, zavřený určitě ne, otevřený ty lahvičky. Na to bude fakt asi ale smolík. Protože když jsem se jako, tady je ta učebna chemie. Kde jste? Jo, tamhle je. Tak pojď. No pojď. Tak, přesně tak, to jsou tyhle ty a to jsou sealed, jo. Takže ty prostě nepotřebuju. Jo, to je taky sealed. Všechny budou sealed, podle mě. Sealed. Jo, to je na tomto úplně na hovno, jo. Všude jsou jenom sealed, nikde nejsou broken. Nebo otevřený vlastně, otevřený nikdy nejsou. A to je samozřejmě úplně na hovno, jako. No. To je taky sealed. To je taky sealed. Jako, čekal bych, že to bude třeba v umyvadle, jo? Nebo jako něco podobného. Ale oni tady fakt nejsou. Jo, tak jen abyste mi jako věřili, že doopravdy něco takového se tady stát taky může. No, ono, když už jsme viděli neviditelný ty obrněný zombíky, tak už se není jako čemu moc divit, si myslím, jo. Ale tohle to mě teda jako vyprcává, prostě, že tady jsou jenom sealed a já teďko nemůžu splnit vlastně ten Memorial Lane quest, jo. To mě jako hodně vysírá. Jo, tady to taky nebude, tady už to nebude. Ale tak jdeme prostě do hajzlu. Tady jsou ty roboti, ale těch mám 3 prdele, takže na ty už seru. Na ty jako už úplně mrdám. Co je tady teda? Jo, nic. Tam jenom teda ten obrněnej. Na to seru. Tak, a můžeme jít tudy. OK. Dobře. Proč ne? Proč ne? Ne. Tak, opatrně. Proč lezeš, ty vole, do hajzlu? Proč lezeš nahoru? Tak. No, dali jsme to, super. OK, ale kde mám tu broku? Já jsem ji házel někam sem, co? Jo, ona je tady. Dobrý. Aha, máme tady hnedka kamaráda na holení. Jo, to mám plný. No tak pojď. Tak pojď. Jo, ale vás tam je. Tak pojďte si hrát, hoši. Kde jsem? Jo, tudy. Jdu správně. Pojď. Easy. Ty vole, teda blbarelka, ta velká jako, líp se mi hraje s tou malou teda, než s tou velkou. Ta malá je teda fakt jako na blízku. To by člověk jako asi očekával teda, že to bude na blízku. Ale ta malá zase jako vejde se mi takhle pěkně na stehno, že jo. Což je fakt jako super. Ještě bych mohl jít do toho hotelu, ale to bych tam šel v noci. Tak, ale mrzí mě teďkon, já už jsem chtěl mít ty tlumiče, jo. Že vlastně na tu 416 se to dá hodit. Ale já teďkon budu potřebovat tu 416. Já jsem se tak trošku jako díval dopředu, co vlastně mě jako tam bude čekat a nebude mě tam čekat vůbec nic teda jako příjemného. Takže jo, ano, vemu si 416, můžete se na ní těšit. Myslím si, že tolik teda jako toho masa jako nepotřebuju. Asi nepotřebuju ani tolik granátů, si myslím. To asi jako ne. Kdyby náhodou, tak já se tady pro nějaký stavím. Dobře. A tohle to si jdeme dát teda dolů. To si dám dolů. Jo, tady mám veškerý tyhle ty krávoviny. Tak, to jsou teda lepidla. Tady máme cíga, já už je budu házet a už to nebudu srovnávat. Už mě to prostě začíná docela teda jako srát, jo, to srovnávání. Tak, a tady už mám teda jenom jo. Jenom vlastně tyhle ty dvě plechovky. A těch už tady mám taky docela dost. Teď by mě zajímalo, jo, fialový mám tady. Dobře.
A to je Grapefruit Viz. Super. No, to už se to docela začíná teda jako rýsovat to jídlo tady. Jako mohl bych to... Já se podívám, jestli někde nedostanu teda jako ty tlumiče. Ne, dostanu 5 pistolí za tohleto, ale pak tam jsou tlumiče v tom Memorial Lane. Ty vole, 10 herbal medicín, ale já furt nemám ty oatmeal-y, 3. Já jsem se snažil takhle dostat do bastionu, ještě za kamerou. A v tom bastionu je tak trošku problém, že tam přes den, tam jsou prostě ty tauráci, ale jsou kurevsky obrněný, jako. Fakt jako jsou obrněný úplně až jako nechutným stylem. Takže jsem se na to vysral teda samozřejmě. Tahle ta Vera, kde jsem ji vzal? No, tak budu doufat, že jsem ji vzal tady. A vemu si, tam budu potřebovat tu 416. No, ten luk si furt vemu, abych byl jako sticha, abych byl potichu. To určitě tak jako dopadne. Tu double barrelku, no to když narazím na nějakýho jako obrněnýho sráče, tak to jako využiju. To ne, že ne. I když možná, ty vole, já tady mám explosiv, jak to je úplně jako šílený. Já si ji radši dám teda sem. A vemu si sebou teda i tu uzinku. Tu uzinku si teda vemu. Teďkon. Tak, co toto? Ano, to má plný hápka. Tak, to máme teda 416 pěkně s tímhletím. 104 nábojů. Nejsem si jistý, jestli to bude stačit. Do tohohle toho to stačit bude, to jako... To je jako bez debat, to stačit bude. Koukám, že jsem někde nechal nůž. Nevadí, mám jich 3 prdele. A s tímhletím teda... No já si myslím, že to by mohlo být teda všechno. Jo, jako... Veškerých těch pičovin mám s sebou dost. Kolik mám šípů klasických? 7. Dobrý. OK, tak já se jdu teda vyhnípat. A půjdeme se na to vrhnout, no. Možná si na sebe hodím i kreatin. Vole, 41 dní už, tyjo. Já si myslím, že jsem poprvé to Walking Dead tu jedničku dohrál na 36. den. Akorát, že tady je víc teda jako toho lootování. Tam to bylo orientovaný čistě jako na den. A ty tady máte den a noc a ono to nejde vlastně nějak jako nějak moc jako kombinovat dohromady. Co jsem to vlastně říkal, že to udělám? Jo, že si vemu ten kreatin. Říkal jsem, že si vemu ten kreatin, co? Mhm, dobře. Tak jo. Tak jo. Jo, vydrží to 5 minut. Stamina kosty to bere, ale to je teda tím pádem na nějak... To není úplně ono, co bych potřeboval. To není to, co bych potřeboval. Já budu potřebovat, když už taky ten... No. To bude Gambo, ale Gambo je někde v lednici na Via Carola. Tam bych se taky mohl na to podívat. Stamina regen, no tak jo. Hele, já si to hodím do backpacku. Abych to mohl do sebe fláknout, až na místě. Vemu si ještě teda pro jistotu jednu bandáž. Může se stát jako úplně cokoliv. Protože to bude docela maso. Já jsem se teda fakticky nekoukal na všechno, ale tohle to bude konečně pravá přestřelka. Tak bych byl idiot, že jo, kdybych se na to nepřipravil. Tak všechno, uzina, nůž, luk, 416, broka, hele, já jsem zapomněl na to hlavní. A to je granátomet samozřejmě, takže si sebou nebudu brát luk, ale vemu si teda ten granátomet. Jo, protože jako konec konců i Sunny se ptal na to, jo, jestli jako mám to jak vyřešit. Teď už mám 45 granátů, takže jako... Já bych řekl, že to mám jak vyřešit. Dobře.
Možná si to, no to bude vlastně úplně jedno. Tak a jdeme teda do hotelu se podívat. Dobrá. Tak, hotel Eclair. No. Jsme tu. Ukažte mi tu misi. Takže potřebuju do lobby toho hotelu. To určitě. Půjdeme do lobby. To by mělo být vlastně hnedka tady ten sklep, co? Já si myslím, že jo. A tady je egg timer. Jsem na to úplně háklivý teďkon, tyjo. Ale fakt jako úplně totálně. Jo, wine cellar. Jdeme správně. Je to tady někde. Tady někde by to mělo být. Tady mimochodem byl ten recept na ty granáty. Hele, on tady furt je. Tak. OK. A teď teda, co tady? Najít to, no. Já bych řekl, že jsme tu. Ono to je otevřený. Ono to je tady otevřený. Co je toto? Jsou jenom lítající textury. Dobře. Co najdeme teda tady pod tím hotelem? Já se podívám teda jako úplně sem. Jo, protože... Nic. Tady máme zombíky. Tak. Dobrý. To bylo pěkně kurva hnusný, tohleto. Tohleto bylo kurva hnusný. No tak dobře, pojďte. To byl jeden. Tady máme dalšího. Tady bude ještě někde. Ty vole, tady se dá chodit pěkně dokola, tyjo, s nima. Wow. Tak. Tak. No. Potřebuju staminu. Tak. Dobrý. To není dobrý. To není dobrý. Dobře, pojď. Pojď. Tak jo. Pohoda. Teď bych tady mohl najít jako cestu pryč, co? Jako mohly by tady být nějaký dveře. Dobrý. No. Je to doma. OK. Já si teda vemu ten vignet, abych mohl regenerovat tu staminu. Dobře. Nevyběhne nic ze zadu, že ne? To by bylo jako krutý, kdyby něco vyjelo ze zadu. To si pište, že tam jsou. No, není potřeba nějak jako... Jedeme dolů teda. Pohoda. Tady dveře nebudou. To je divný, jak to nemůžu chytit do obou rukou. Dobře. A jak jsme na tom tady teda? Wow, to nevypadá vůbec dobře. Tady by mohlo být vlastně to pavoučí hnízdo, co? Jak tady byl jeden ten vlastně... Mám to asi nastavený jenom na jednu. Dobrý? Tak půjdeme teda se 416. Jistota je jistota. Ty vole, to vypadá úplně jako... Tady se něco prostě posere. Ale radikálně.
Wow. No, pojďte. Dobře. Hejzlové. No tak. Přebít. Dobrý. Uf. Dobře. Tady není nic, žádný recept. Je čus. Dobrý. To je tady. Maják v prdeli. Maják v prdeli to tady jako je. Dobře, přepneme teda ty režimy. Je tady něco? Není tady nic, tohle to bylo jenom jebejt jako nějaký. Myslíte vážně? To tady fakt jako nic není, jo? Ne. Očividně fakt ne. Dobrá. Hlavně, že tady jsou boty. Wow. No, to je hnedka daleko lepší tohleto. Do hajzlu. Dobrý, to bylo jenom, ono to znělo, jako by byl prostě hrozně jako... Hele, dost. Dost. Tak. Dobrý. Jdeme teda dál. Zatím s těma zombíkama to tady vypadá jako pěkně šíleně. Dobře. Hele. Dobrý. To najdeme tady teda. Tady jsou nějaký dveře. Je tu něco pěknýho? Wow. Tady máme náboje do granátometu. A docela dost granátů. Tak to jo. To můžu. To můžu. To určitě můžu. No tak. No, dej mi to. Ano. Ano, už to bude. No tak. Dobrý. Tak. Dobrý. Náboje do granátometu, granáty. Není tady nějaký ten recept? Co? Tohle to je pěkný místo na toto tady schovat. A nebo to tady fakt jako nebude? Dobrý. Tak tady aspoň byly teda tyhle ty granáty. Jo, aspoň něco. Tyvo, těch sardinek tady. Kolik tam mám? 19 ještě nábojů. Ještě 19x bum bum. Ty vole. Ono je těžký je trefit. Do hajzlu? Moment, hned se ti budu věnovat. No. Dobrý. Co budeme mít tady? Tam to vypadá jako cesta, ale tady to vypadá jako, že by tady taky něco mohlo být. Tady jsou taky dveře. Ukažte. Co je tady teda? Wow. Tady je teda medicína a tyhle ty bandáže. To mám radost. To mám radost. Ano. Ano. Ano.
Yes, a dvakrát oatmeal, hele. Instantní rámen, to už nepotřebuju tolikrát, ale nevadí, prostě nabereme všechno. Řekl jsem, nabereme všechno. To můžu teda, no určitě můžu použít teda jako granát, očividně jo. Jelikož jdeme po zásobách, tak na egg timer teda jako mrdám. Ano. Tohle to si hodíme teda jako... To si hodíme pěkně do báglu. A tady je to teda zase všechno. Dobře. Ty vole, ono si to fakt vyplatilo jako obcházet to. To je super, to je dobře jenom. To je jenom dobře. No a jdeme teda doprava. Tady jsem ještě nebyl. Hele. Jeden, dva, tři, čtyři. Za mnou nikdo. Do hajzlu. To asi běžíme teda. To asi běžíme, ať na mě zapomenou. Dobrý. Tady nic teda? Tady není nic? Ne, tady byly jenom zombáci. Hromada zombáků. Ty za sebou nechám. Protože proč bych jako se s nima sral, že jo? Dobrý. Dobře. Budeme... Wow. To je krutý. To je super tohleto. Tak. Tak. No. Chtělo by to jít možná potichu, ale... Jako nevím. Nevím vlastně kudy. Vůbec. Jo, tady. Tady. Dobře. Dobře. OK, budeme teda tady nahoru. A. Kudy teď? Já tady totiž pak jako nevidím. OK. Takže to stačí, když normálně jako půjdu tudy? Tady není nic, na čem bych se mohl teda zhoupnout. Dobrý. Žiju. Rád bych jako... Do prdele, ty vole. Ne, tak mám smůlu, prostě neuvidím. Prostě neuvidíme lidi, já nejsem schopný to jako vzít. Dobrý. Co? Ne. Já ani nevidím tu baterku, víte co? No. Smůla. Dobrý. Dobrý, jsme tu. Jsme tu. Super. Teďkon. Pravděpodobně... Tady. Ano. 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 No. Ano. Je to doma. Jsme tu. Ty vole, to bylo teda parkour tady. To bylo až jako úplně nepříjemný. Dobře. Tak jo, je tady něco? Ne, je tady velký hovno. Ty vole, by mě zajímalo, co tady dělali pod tím hotelem, tohleto není úplně normální. Dobře. Jo, nic tady není. Dobrá. Tak. Není tady nějaký receptík? Ne.
Dobře. Dobře, tak jo. Tak v pohodě teda. Jo, mhm. Ozývá se tady střelba, takže jsem docela zvědavý, co se tady teda bude dít. Že? Damn, son. Wow, je tady X-Men. Je tu. No, sesekali všechny. An ambush of a righteous man. When I slay someone, I look them straight in the eye. But you and your tower kin, you slit throats from the shadows. Ty nejsou se mnou, ale. Suffocate honorable warriors while they sleep. The depth of your cowardice is astonishing. You can no longer hide the truth, tourist. Mama is clearly your master. The tower is your altar. This hole in the ground will be your grave. Okay. Oh shit. What the? Dobrý. Wow, já už nemám moc nábojů do toho. Dobrý. Dobrý. Pohoda. Hoši. No. Já už nemám náboje. Mhm. To bude zajímavý. To bude zajímavý. Dobrý. Potřebuju se nějak dostat pryč. Ale kudy? Kudy ale? Jo, tudy. Tak, rychle nahoru. Rychle nahoru. Schovat se pěkně. Mrtvá. Ty vole. Ještě. Ty vole. Ale nekecej, vole. Zajímá docela ten váš spawn tady. Je tu něco? Ne. Tady není vůbec nic. Wow, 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 wow. Tak. Dobrý. Pohoda. Co máte tady? Nic. Do hajzlu.
Wow, wow, střílíte svoje, jo? Dobrý. Třeba bych munici, hoši. Nechci klávesnici, já chci munici. Já nemám munici skoro do ničeho už. To je to, co potřebuju. Dobrý. Kuba. Wow, to je možná tím, že běhám. Nebo ne? Jo, to je určitě tím, že běhám. Dobrý. Dobrý. Už tam budu. Za chvilku mi dojdou ale náboje do tohohle. Tak. Pohoda. A teď v klidu hlavně. Úkol aktualizován, jo? Musíme jít za Gerikem, OK. Rád bych hledal taky nějakou munici, ale na to. Jo, to bych jako fakt byl rád za tohle. Protože už jsem si vystřílel snad jako všechno. Zůstává mi jen ta double barrelka. A to není dobrý. A to fakt není dobrý. Tak jo. Ty vole, tady už máme nějaký tauráky. OK. To asi jste to nedomysleli, co? No, vypadá to, že moc ne, no. Wow, ty tady máš takovouhle bandáž. Dej mi to. Tak. Wow. Trošku problémy tady koukám s texturama. Trošku jako dost. To je 318 emo, dobře. Tady máme 9mm, LMS. Tak a... No. Posuneme se dál, možná. Možná. Tak. Ty vole, tady jsou další nejdy, jo. Já nemám místo, ale ne. No to si pište, že už nemám místo. Ale můžu se nažrát, to se rozhodně nažerem. Uděláme si trošku místečka. Jenom trošku, jenom tak jako decentně. Jo, tady máte framey, framey nepotřebuju. Ty vole, ty ses tady hochu docela vyřádil teda na nich. Docela jako dost. Double barrelka, tu na něj potřebovat nebudu, protože na něj nefunguje. Ty vole, ale tady je lootu. To tady budu muset nechat jako strašně moc a to se mi nelíbí. Na druhou stranu, podle toho, jak to tam vypadá, tohle to bude buď nejspíš Bywater. Ty vole. Já mám tu samou, ne? Yes. Dobře. To si vezmeme úplně novou broku, ale to vypadá jako Bywater nebo Ward, tohleto. Jedno z toho to bude. A já si vůbec nejsem jistý, co to může být. Nevadí vůbec, nevadí to. Protože to najdu, podívám se a půjdu se mlutit, protože ty vole, tady toho je. Hele, baterka. Za tu se vyměňujou děti, jak říkal. Ty vole, tady je jídla. Bingnet, hele. Tak to si dáme. Tak takhle. Dej mi to, ano. Tak takhle se vydělává munice. To je do 9mm. Tady máš sušenky, krása. Ale je tady něco ještě? Nějaká zprávička. 417. Gary, if you're reading this,
Then the time has come. Things have fallen apart. Umbra and I are on the run. But you missed us, or we missed you. Or maybe you were never here and we'll never read this. Maybe Carmen was right. Maybe you took the walk. Maybe I am writing this to a ghost. But something inside me holds on to a vision of you knee-deep in the swamp, stubbornly trudging back to me and Umbra. There is no home anymore. There is only us. The three of us against this fucked up world. We cannot wait here for long. We are being hunted. We must move to survive. We will leave traces. You know where. Be relentless, my love. May. Tady to vypadá, že se něco bude. Jo. Okay. I must confess. Kraftíme, jo. I am disappointed in you. Dobře. You struck me as a lone wolf. But you are nothing but a pawn. A tower lackey, if ever there was. No tak. Proč to nejde? I know. Because I used to be like you. Jo, je to dohromady už dobrý. Ty vole, tady se bude fajtit. Tady se bude fajtit. No, dělej, Geriku. All are guilty. Spare no one. Swift vengeance. Brutal justice. Infinite wrath. Violence brings peace. No, tak pojď. Tak pojď, hochu, kde jsi? Začala hudba. Támhle ho máme. Pojď. Pojď za mnou. Mám tady pro tebe bombu. Něco bombastického pro tebe mám, hele. Jo, ty tam budeš chodit jako... A? Jsi mě všimnul? Pojď. Ty vole. Jdeš? No. Už jde. Super. Tak pojď, hochu. Mám tady pro tebe jedno výbušné překvapení. No pojď, no pojď. Pojď, Geriku. Je to doma? OK, tak očividně jeden je málo. Jedna tato bomba je málo. To jako neslyším vůbec rád, tohleto. Jo. OK. Dobře. Tady budu muset tím pádem jako takhle šíleně kraftit. Ano, ano. Ano. Ano, ano. Kde? Tu prdele. No tak. Ochu.
Kde ho máme? On jde za mnou takhle. On jde tady za mnou. O, tady se dá craftit dál? Super. Tak to je hustý. Ne? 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 Hlavně nenápadně. On tam stojí na místě, což jako já nechci. A. Udělalo se místo. Super. Super. Prdele. No tak. Dělej. Do tohohle to nedám dohromady. Dobře. Ne. Oh. Jako, řeknu vám pravdu. Řeknu vám krutou pravdu. Já už jsem to jako jednou hrál tady a cípnul jsem. A moc dobře vím, že on když háže ty nail bomby, tak může, bez prdele jako, no hajzlu, tak může normálně může ničit tu bombu, až bude hotová. Což je docela dost jako hustý. To je jako hodně krutý. Já potřebuji tenhle ten třetí díl. Tak, potřebuji ten třetí díl. Ano. Hele, zůstaň tady. Zůstaň tady, kam jsem to dal? Nebylo to tady? Jo, oni jsou na druhé straně. No tak. Tak. Do hajzlu. Do prdele, ten je blízko. Ten je blízko. Zastaví tě to, neboj. Dobrý. Super. Pojď. Dobrý. Dobrý. Super, to byla druhá. Dobrý. Jde bokem. Prdele. Tady jsou páčidla. Pohoda. Pohoda. Kde je? Tak. Hezky, hezky. Hezká rána. Ježíš, tady nejsou ty roboti spalnutý. Já potřebuji ty roboty, nebo ne? Nepotřebuju. Tak. Hezky, v pohodě. V pohodě, to mám tu druhou část. Tam nechal sticky bombu ten sráč, ten hajzl. Tak ta sticky bomba, ta je blbá, to musím opatrně, protože ta mě přesně zabila. Rychle nahoru. Neboj. Neboj. Ale hovno. Ale hovno, vole. Yes. Ta už je tady vytvořená. Tak. Ano. Ne.
Do hajzlu. OK. Děláme džuky. Dobrý. Dobrý. Pojď. Potřebuju se přesně trefit. No tak. Aspoň, že je háže nahoru. Je to doma. Je to doma. Hochu. Ty jsi mi dal, ty vole. Ale ne. Ale ne. I didn't kill your family. It doesn't matter now. I have been beaten by a gutless tower lackey. Jako já nejedu za Taura jako. Já nejedu za Taura jako. The tower is gonna pay too. They're next on my list. Finish what you started, fool. Spare me more days in this wretched hell. Give me peace. Okay. My pleasure. I'll make it quick. Relatively painless. Savage. Já nemůžu tou tvojí, jo? Nemůžu tou tvojí. Co tady máme hezký, jo? Co? Tak teda takhle. Ty krávo. OK, to byla asi dobrá rána. Ty vole, ten se tady úplně zlomil. Ale jako totálně. Tak, to máme teda granátomet, no. Dobře. Já se tady ještě podívám, protože tady budou určitě schovaný někde náboje do granátometu. A jelikož tady fakt jako nebudou, jo, oni se jako nedají craftit, tak já to tady prostě naberu všechno. Jo, co se dá dělat prostě. Jako, musíte si pomoct tím, co máte. A já jako zatím jako nemám jako téměř nic. Nebo nic, jako mám toho dost, těch nábojů, jako. Myslím si, že přes to jich jako bude stačit, že s přestem nábojů se dá jako něco udělat, jo. Ale určitě mi rozumíte, já se nedokážu jenom vymáčknout. Prostě vemu všechno, hele, jsem lutovací idiot, takže musím tady prostě nabrat úplně všechno. Tak, teďko na druhou stranu, tady je ten klíč. Ne. Ne. To už se nestane, hochu. Že bych cípnul na tuhle tu sticky bombu. To už se nestane. Není tady? Tady si to o to úplně říká. Dobře, a co? Jo. Tady měl asi přijít. Ty vole, tady toho je. Tady toho je. Tak, náboje, ano. Tady jsou tyhle ty box of stuff. Super. No já doufám, že se sem budu moct jako vrátit, protože tohle je docela krásný místo. Je tady strašně moc lootu, který prostě tady na mě jen tak jako čeká. Takže doufám, že se sem budu moct jako dostat. Tak, pojďte. Ano. Ano. Co to mám? Ne, nechci ten nůž. Já nechci nůž, já chci prostě a velice jednoduše se tady podívat. Jestli tady něco není. Nějaký receptík třeba. Jeden. Co? Vypadá to, že ne? Jo, ono to je tady. Ono to je tady.
Tak to bude Bywalter nejspíš, no. To bude nejspíš Bywalter tohleto. To nepotřebuju. Takže asi... Hej? Prostě jdeme. Zombíci tady na 100% nebudou hnít. To by bylo divný, kdyby ne, ale tak jako... Hej, co se dá dělat, no. Takže pak budeme muset jít zase za Sunnym. Tak jo. Proč ne? Ty vole, tady je fakt nějak jako podezřelej klid. No ono je to možná lepší. Je to možná lepší, konec konců vystřílel jsem si skoro všechnu munici snad. Do tohohle mám ještě 24, takže si to se můžu jako šoupnout. Nechceš to? No, výborně. Tak. No a já snad budu moct jít hnedka za Sunnym, no. Pochlubit se, že Garrick je mrtvej. Jo, tohle to je The Ward teda. To není Bywalter, to jsem si trošku spletl. Ono to vypadá skoro stejně na první pohled, ale je to něco jiného. Tak, no. Jdeme teda domů. Teď se teda nalútíme. A uvidíme ráno teda, co nám řekne Sunny. To by nám mohla zavolat uši Sable. Ale já tady vidím, že můžu... Nemůžu dokončit nějaký. Nemůžu dokončit, můžu pouze jako... Nová... Tohle to budu moc donést. Tohle to budu moc donést do Wardu zrovna. Do Wardu se mi to hodí, protože já se můžu zkusit podívat tam. To se mi fakt jako hodí, úplně neskutečným způsobem. Tak, dobrá tedy, takže... Ward teda prej. OK? Ale nevadí, nejdy. To jsem si mohl teda... To jsem si bez problému mohl hodit teda do té čisty nahoře. Mám tady strašně moc těch nejdů. Tým medicíny a podobných nesmyslů. Kde mám rámen? Rámen máme tady. Dobře, takže rámen teda sem. Ano. To, že tady takhle lítá, to se mi nelíbí. Ano, cereálie jedny. Vemu si i ten oatmeal. Tak, tady, jo, tyhle ty dračí vlastně, ty chtěli tři, že jo? Tohle to nechtěli, chtěli ale tu... Chtěli hodně těch cereálí. Já si tady vyskládám teda, ať to mám tady. Dobře, co ještě můžu? Tady? Jo, už nemůžu nic tady takhle, OK. Dobrá. A ještě teda jedny ceroše. Ne, dvoje. Já jsem se nechtěl healovat, ale tak jako... ale tak jako, co už nadělám, no. Tak. Dobrý. Ty vole, nesežral jsem je, že ne? Dobrý. Super, dostanu 10 herbal medicín. Ty vole, to budu mít toho lootu, že ani nebudu vědět, co s ním, ty vole. Dobře. Dobře. Zbytek už teda... Tady nemám, co bych vlastně mohl jako uložit. Ne. Nemám. Dobře. Tím líp. OK. Čtyřicátý druhý den, tyjo. Tak jo. Podíváme se teda nahoru, já si do čest vyhodím veškerý úplně, veškerý tyhle ty krávoviny, co prostě fakt jako nepotřebuju. Tak. Ty vole, to mám nejdů, to je úplně... To je až jako úplně nelidský, kolik toho mám. No, toto, toto, ano. Tak. Dobrý. Jak jsou na tom teda tyhle ty věci? Ty vole, pořád půlka HP, to jde, to není úplně špatný. Leboom. Ten už si asi jako brát nebudu, ten už to má možná za sebou. No, i když může přijít velká krů... No, seru na to.
jako na velkou grupu, hele, stačí toto. Tohle to si teda, no, to si tady nechám. Místo toho si fakticky tady vedle sebe vemu tenhle ten, tuhle tu broku. No a asi tam teda půjdem, no. The Pond King is open for business. Dobrá, jdeme teda za tím Pond Kingem, ať nám něco řekne, a pak hnedka půjdu do toho Wardu. V noci. Jo, to zní jako plán. Rovnou to tam vyhodím, sfoukneme to najednou. Tak jo. Tak mi řekni něco hezkýho. Co mi tady? Wow, ty vole, ty tady máš nějak moc jako itemu. Z ničeho nic. Ty vole. A není toho málo? Akorát tady nemáš žádný ty lahvičky, co? Ty vole, kdybys tady měl ty lahvičky, tak prostě... Hele. Forget it all happened. Trust me, okay? Trust you. Everyone who trusts you winds up dead. That's not gonna be me. I'm not letting you drag me down anymore. You kidding me? You'd be dead in a matter of weeks without me. Look, we make this move, we survive. You understand? It's the only reason we're doing it. It's the only way. And trade one master for another? No. All I do is answer to the Pond King. For every damn thing. And I'm sick and tired of it. I'm done answering to anyone. Tourist. Fuck. Thank God you're here. A sane person. Talk some sense into her. She's gone nuts. Okay. What's going on here, Desiree? She's had it coming, okay? For a long time. This is not some whim, all right? This is a decision. A calculated... conscious decision by me, for me. Decision? Pěkně na hovno zatím jako. Baby girl, listen, there is no decision, okay? There's only one thing to do. You drop the gun. We talk this through. You're not right in the head. You're not right in the head. I'm just supposed to go with you to the fucking tower? I don't need you anymore. I haven't for a long time. But you've kept me here, under your thumb. Now you're telling me that I have to go live in that prison because you made some deal with Mama? A deal that was in both of our best interests, baby. She promised to take care of us, Des. There's a lot you don't know, girl. No, ona se o tebe postará, ale trošku jinak, jako. Made another fucking deal, huh, sonny? I fucked up, okay? But what choice did I have? Mama came here with a bunch of goons and threatened me. Said she'd burn the Pond King down to the ground with us inside. Unless we went along with her plan. The ambush, taking out both you and Garrett. But if I did it, if I helped her, then Des and I would both survive what was coming. She's gonna wipe out the exiles, kill every last one of them. That's what she told me, word for word. Desiree, for the love of Christ, come on, put the gun down. Stop! Telling me what to do! I'm in control here! Not you! Yes! Yes, yes! You're in control. That is established. But come on, Des. You're not gonna pull the trigger anyway. Holy fuck! I pulled the trigger. And now you are gonna listen to me for once in your life. I'm listening, I swear! Jesus Christ, my eardrum! I can't hear nothing but ringing. I have begged almost my entire life to know something, anything about my mother, just so I could have some understanding of who I am. But you have never told me anything, never even shown me a picture of her. And then the walkers came and we could have helped her. But we just left her out there, day after day, alone, to die. How am I supposed to forgive you for that? Hmm.
Desiree, you need to think this through. If he's gone, you'll be completely on your own. You've done it. Lola has too. I could be a loner. I could survive. I just have to figure out how to live with myself. Yeah, yeah, la-di-da-di-da. You kill me, Desiree, and you'll regret it for the rest of your life. Believe me, it'll hang over your head. If I kill you, I'll become a murderer. A monster. The kind of person I would hate. But then again, I'd also be free. I'd be free in a fucked up world, sure. But at least I'd be free from you. Free? I could never let you go, Desiree. You're my daughter. That's how it is. Someday you'll understand. But if I need to die today because of it, then I will. That's fine. Go on ahead. Go on and pull the trigger, babe. Because I ain't letting you go. You're making this harder than I thought it would be. Říká, že má kontrolu, ale nemá kontrolu ani na vlastními pocity, ty vole. Nedělej to. Put the gun down. No, vidíš to, ty vole. If I was in your spot, I'd have been screaming for revenge. But you saved me, and I owe you for that. You don't owe me, Sonny. If it was me on the other side of the glass, you'd be dead. You owe her. You're right. I do. I'm sorry, Dez, for everything. No, výborně, family reunion, super. Dáš mi nějaký itemy nebo něco? OK, a co teda se stalo? Select the task from the task list. OK, a nechceš mi teda něco... Halo? No BS? Hele, to ještě není všechno, ty vole. Nemůže je všechno. Ještě musí volat ta Sable, že jo? Musí volat Sable, aby jsme se bez problémů mohli zbavit Tauru. Je, čus, vás tady je. Vás tady je nějak moc. Dobrý, to jsme splnili tohleto. Já se teda podívám do Wordu teďkon. OK. Takže jako úplně první. Jako úplně první půjdeme teda do prdele, já jsem tady nějak jako, to jsem úplně nejdál, jak jsem mohl do prdele, ty vole. To jsem nechtěl tímhletím stylem. O, ty vole, hoši. Broken Sotov, no tak, serem na to, hele, nail bomba. Dobrý, trefil jsem se do backpacku výjimečně. Tam je tady toto, to je custom 30, hele, tak to si vemem. Proč ne? OK. A velice nenápadně půjdeme prostě k té kočce, no. To mě docela mrdá. Dobrý. Ten to slyšel, ale ty vole, vás je tady taky nějak dost, jako. Vdele. Prdele. Je vás tady fakt hodně. Dobrý. Pohoda. Hlavně v klidu. Žádný prudký pohyby. Super. Jsem prošel pěkně tou zadní uličkou. Paráda, za chvilku jsem u toho modrýho baráku.
Vás tady taky je, ty vole. Ten nemá vůbec nic, co je toto? To je nějaký frame. To mě vůbec třeba nezajímá. Dobrý. Rychlý kuchnutíčko. Přesuneme se. Jo. Easy. Where are you at, tourist? Gotta talk ASAP. Beep us. Neboj. Budeme na to. Tak, to máme teda aktivní. Kam teď? Přímo přede mnou. Pojď blíž. No. Dobrý. Easy. Prdele. Prdele. OK. Rychle. Oni jsou docela jako rychlí. Už tam budu. Už tam budem. Tak. Dobrý, jsme tu. Easy. Tak. Je to doma. Tak. Pojďte. OK. Wow. Vás je tam trošku víc. Trošku jako víc. No. Debile. OK. Ty jsi jenom tady s tebou... No to si píš, ale. Tak jako ty vole, dostanu loot, že jo? Tak, cerálie. No. No. Ano? Ne, já chci baterku. Yo, tourist. Got a pretty big list over here with your name on it. Vydrž, holka. Už to bude. Ty hlavně ten food hall, to mě docela zajímá, co tam bude. Tak. Jsou všechno medicínky. Dobře, a co chceš dál teda? Ukaž mi to. Ty vole, jambalaya gumbo being, ne, to znamená, že... Že já budu muset najít ty recepty pro tu jambalaju a tak dále. To mě docela sere. Zároveň ty kombi mě zajímalo. To by mohlo být tady, ne? To bude tady. Postarej se o ně sama. Hele. Já nechci řešit takovýhle věci. Jako vůbec. Ona to zvládne. Tady je rámen. Jeden. To je dobře. Ale jambalaya gumbo to asi jako nedáme dohromady. Jambalaya gumbo to je... To chcete docela moc po mně. Není to jako úplně málo. Tak, kudy? Dobře. Pohodě. Hlavně v klidu. Žádný extra prudký pohyby. Tak. Prdele. Je doma. No. Vemeš ten šíp? Vemeš ten šíp, ty vole? Je. Yeah. Čus? Proč? No. Ano.
Za chvilku tam budu. Já budu muset jít tady po té hlavní vlastně. Abych se tam dostal. Dobrý. Za chvilku tam jsme. Tak, to je ten obrněnec, kurva. Toho obrněnce tím nesejmu. Nevadí. Prostě půjdeme. Jakoby tady nebyl. Tady nic. To by mělo být tady doprava teďkon. Jo. Je to tak, je to tady. Ano. Pamatuju si to dobře ještě. Tak, snad se tam dostaneme. Prdele. Tak. Dobrý. Protože tady ten loot musí být ještě. Ne. Že ne. Ono to vypadá, že tady fakt nic není. To mi neříkejte. No tak to je úplně na hovno tohleto. To je úplně na hovno. To snad ne. Je tady aspoň ten revolver. Když už nic teda. Jo, jsou tady. Ano. A tady nic nebylo, takže na tohle ty skřínky se můžu jako vysrát. Teď se podíváme dolů. Tu je rychlovka, tady Garrick prosím. Dobře, dole jsou teda zombíci. To jsem nevěděl. Tak se tady podíváme prostě. Tak. Jo, nožík už nemám. Nevadí. Máme luk. Dobrý? Ty vole. Jsem docela dobrý jako s tím lukem. Jako nečekal jsem, že mi to půjde až tak moc dobře. Dobrý, tamhle jsou dva. To nebude nic jako special. Prostě. Bam. Máme je. Tak. Tady je to prázdný. Tady nic nebude. Tady bude to akorát tak velký hovno, co? To si pište. Tady bude prostě velký hovno. Je to tak, no. To je smůla. To je kurevsky velká smůla. Že tady fakt jako nic nebude. Hele, teď už si možná ten luk jako, jelikož vylezu tady hnedka nahoře. Tady bude mouchař nejspíš. Já se dostanu tady přes tu hlavní, co? Tady jsem hrozně blízko právě jednomu tomu, kudy jsme přišli přesně. To zeme tudy. Hlavně opatrně, v klidu. Neměl bych tady mít kudlu? Mám tady kudlu, super. Tak. Ten to slyšel nejspíš jenom. Nebo ne? Ne, neslyšeli to. Pohoda, v klidu. Klidu, už tam budem, ano. Ano, už ho vidím ten raft. Ale tak už na to asi serem. Už prostě můžu běžet. Tady není jako nic. No hele, tak radši než abych přišel s prázdnou, tak si vemu aspoň ty framey. Jo, mám tohle toho tři prdele, ale tak jako proč ne? Proč ne? Tak. Co teda chtěli přesně v tom Wordu? Dál.
Jo, jambalaya gumbo, ty vole. Bignet není problém, jo. Jambalaya, to je velký problém. To fakt jako za kamerkou dodělám tohleto. To mi nic jiného prostě jako nezbyde. Tak, to teda zahodíme. Zahodíme teda i toto. Jo, herbal medicíny, ty si teda jako nahážeme sem. Těch mám taky jako teď kotel. Ano, to je dolů. Tohle to ještě teda dáme sem. Painkills, to je něco trošku jinýho. Stamina and health regen. Tak to vypadá docela krutě teda. Jo, ještě tohle. No tak, tohleto. Dobrý, tady máme tři nějaký energetiáky. Ty hnedka zužitkujem. Tak. A jaký máme? Grapefruit. Ano. Ho, dietní kola, tyjo. Pozor. Je poprvý, co ji vidím. Myslím si teda jako. Tak, tady máme Orange Blitz, ten je tady. No. A tady to má půlku. Nesmím zapomenout vycraftit teda jako náboje. A jdeme za Sable. Podíváme se za ní, co tady má vlastně jako hezkýho. Co nám řekne. Tak, potřebuji jenom tady 5,50 česky. Hodně. Pardon. Tak. To by mohlo stačit. To nebude stačit. To nebude stačit. Dobrý. Tak, tak. Ne, na zem ne, to patří sem. No, to je o něco lepší. Jdeme teda za tou Sable. To už nám možná řekne, tyjo, aby... že nám dá tu munici někde a šlo by se na Tower teda. Protože to už jako, myslím si, že toho moc jako nezbývá. Tak. No. Ano. Tak. No, prosím, dolů. Dolů. Opatrně, opatrně, opatrně. Tak. By bylo, kdyby tady čekala mama. To by teda bylo hustý. Tourist, thanks for coming. Okay. Where's Sable? Oh, she's fine. At least I hope she is. Without her. I don't know. She found out about a convoy leaving the tower. Shitload of supplies on trucks. Huge operation. It's our chance to swap ammo for the exiles. I've been talking to a bunch of them ever since you hooked us up. They are aggro as a pack of rougarous. We get this ammo to them, it's all gonna go down. Fuck yeah! I knew she could do it. Dobře, to zní dobře. What's the plan? Meet Sable and Barnes on tower grounds. Parking garage, second floor. That's the staging area for the convoy. Stealth is key, so go at night. Sable's gonna snap a lock to an unguarded entrance that will get you past the perimeter and onto tower grounds. Billy Bolt Cutters to the rescue once again. Dobře. Hooray for Billy. Not sure what we'd do without him. People said you had a sense of humor. Kinda have to when everything's this fucked up. JB was a jokester too. Not sure if you're aware of that. JB seemed pretty serious to me. Yeah, he was that too. He had it all. Really thought he was the answer to all that ailed this city. Guess I was wrong. Oh well, not this time around though. My gut is telling me that I'm gonna be on the winning side for once in my life. Maybe this was part of JB's vision all the while. The long game. Enough about the past though. This here is the future. And you gotta get to making it. Bone chance, tourist. Dobře. Dobře, takže to vypadá, že teda půjdeme na Tower. Proč ne?
No. Budeme tam v noci teda. OK. Tak proč ne? Jediný co, tak já si možná nenápadně za kamerkou zkusím... Wow. Dojít pro ty... recepty pro to žrádlo, abych to mohl už splnit, ten word. A pak se tam podívat, co vlastně dostanu z toho foodholdu. Protože to už bude... To už jako... Myslím si, že už budu skoro v půlce, ne? To si myslím možná docela naivně. No, skoro v půlce, to je docela trefný jako ve finále. Akorát ten Memorial Lane mě teda pěkně sere, protože tam fakt jsou tlumiče a ty tlumiče by se mi kurevsky hodily, ale úplně šíleným způsobem. Tak, dobrá. Máme tady toto. Nic vlastně jako od dalšího náboje do toho nepotřebuju. Jdeme prostě spát. Jdeme prostě spát. A uvidíme teda další den. Tak. Tak. A my lidi uděláme jednu věc, a to je, že fakticky jsem se rozhodl, že projdu tím Peinalem a půjdu do Via Carola. Bude to chtít ale pár věcí. Jedna z nich je, že já si tady nechám to AR-ko, to používat jako tam nebudu. Nechám si tady i ten luk. Vemu si ale granátomet. Na 100% si vememe granátomet, to bude tak jako kdyby náhodou. Nože. Nože předpokládám, že potřeba taky nebudu. Tohle to použiju. To na 100% půjde. A ještě si vemu teda tu uzinu. Jo, tu uzinu to bude... To je nezbytná věc. Mám tady dvě masa. Takže jelikož jdu do Via Carola, tak si nějak vzpomínám, že tamto maso ještě fungovalo, ale v Old Townu už ne. Takže dokud to teda bude fungovat, tak proč bychom to nevyužili, že jo? Jo, asi tak prostě. Jo, tady mám další. To by 4 by mohly stačit teda. A ještě tady je ten... Tady máme kartáček. Do toho mám 70 nábojů. Do tohohle 55. To je docela jako málo. To je jako bída. Dobře. To je 416, to ne. Jo, tady to máme. Pojď, dáme 5. Máme 5 bedniček. To nechci. Tak. A teď už mám těch nábojů 3 prdele. Pro jistotu si to jako doplním, kdyby bylo fakticky potřeba. A jak jsme na tom teda s hábkama a s jídlem. S jídlem jsem na tom pěkně blbě. Jako totálně blbě. Raději budu plejtvat a vemu si tady tenhle ten, tuhle tu věc. Ale na, no i když... Já si myslím, že tohle to zase jako potřeba nebude. Jo, spíš budu potřebovat toto. Tohle to vemu na Via Carola. A jakmile půjdeme do Old Townu, tak já mezi tím ještě vlezu samozřejmě na Resting Place, jo, vyplejtvám takhle 2 dny. A... Vemu si Beingnet a sebou si vemu i kreatin. Pro jistotu. Protože co jsem teda koukal na videa, tak je to vážně krutý ten Old Town a nefungují tam ty střeva, že jo. Ještě by mě zajímalo, on tam je... No. OK. Ono se tam dá jít i v noci, ale... Na to asi seru. Jo, na to asi seru, zas tak moc mi o to teda jako nejde. Dobrá, jdeme do Via Carola. Dobrá, tak to jsme tu. To jsme tu. Tak. Střeva by tady měly pomoct, takže stačí jít pěkně pomalu.
A mělo by to být vlastně, já si nejsem jistý v tom modrém baráku, možná jo. Je to někde, kde byla ta garáž. Jo, to je tady vlastně přímo. No hele, ty vole, zatím teda jako vy a Karola jako... Nějak je tady mrtvo. Nějak je tady mrtvo, tady jako nic není. Jo, to je docela zajímavý. O! Granátomet, part B. No dobře. Ty vole, tak to jsem fakt jako nečekal. A už se tady spawnul zombák. Zrovna tenhle ten. Dobře. Co to je? Rámen? Medicína, na to už bych se taky mohl teda vysrát. Ty už mám taky nějak jako hodně. Tak a... Tím pádem... Tady přesně v tomhletom baráku bude ta jambalája. Přesně tady. Já si to radši vypnu, tu baterku. A já nemám s sebou nic, abych to mohl zničit, co? No, uvidíme. Tudy možná ani nebudu muset jít. Kde to teda je, ty vole, ten vchod? Tu bude možná jediný, co? Nebo on je ještě tady? Tady je miska, jak si jememe misku. To není takový problém. Zatím teda jako... Zatím to vypadá na velký zklamání. Teď aby nebyla kuchyň dole, já si myslím, že je dole. No. Si nejspíš myslím i dobře. Si nejspíš myslím fakticky dobře. Já si radši vypnu to světlo, protože to světlo je jako dráždí. Tak. Tu máme další na sobě. Tady nesmím zapomenout na tenhle ten debilní drát. Tak, a bude to? Není to tady? Tady jsou cíga. Super. A? Začíná se mi to tady líbit. Tady je ten recept. Tak. Ano. Kuchyňský nůž. Já možná radši půjdu hřejškem. Budeme zase stejnou cestou. Dobrý. Já jsem se určitě ztratil. Tudy jsem nešel. Ale je dobrý, že tady očividně jako fakticky ty střeva fungujou. Prdele. Já už nevím, kde jsem byl, kde jsem nebyl. Tady jsou náboje. Dobrý. Jo. Čus. Pěkně v klidu. Pěkně v klidu, hoši. Žádný prudký pohyby. Pěkně v klidu. Jo, a já potřebuju, ty vole, já jsem šel takhle blbě na hlavní. Nevadí. Zas takový problém to není, ale. Zas tak hrozný to není, ještě se to dá. Možná mi budou stačit i střeva. Jenom možná. Nechci dávat ještě trénink na Old Town. Ty vole, ale já pak budu muset asi střílet. Asi. Máme frame, to nepotřebuju. To, že to nepůjde v tom Old Townu, to je docela samozřejmě jako blbý. Ale tak, co se dá dělat, že jo? Tak, už tam budu. Ty vole, tak to bylo snažší, než jsem si myslel teda. To ví jaká rola. Jo, tenhle ten mě asi zmerčí. Ale srát mě to nemusí. Ale bota, tak si jememe teda tu botu aspoň. Tak, ty vole, tak to vyšlo nádherně. To nevím vůbec, proč jsem se bál teda. Dobře. To bychom měli teda tu jambaláju. Oni chtěli, myslím si, že to bylo v tom Wordu, jo. A teď je tady gambo. A to gambo zase na druhou stranu doopravdy je v Old Townu, ale zároveň v tom Old Townu je i tohleto. Jo, to by měl být
To by měl být právě ten... Jak se to jmenuje? Tohle to, prostě ten Esteemed Mortal. Ono to taky bude potřeba jako k surovinám, takže... Co jsem tady nabral za blbosti? Docela dost hoven jsem si vzal, tak já si to tady vyskládám. Ať to sebou neberu zbytečně. Můžu zkusit opět ten trapný pokus s tím, že si prostě vemu zase střeva do Old Townu. Ono to jako za stolik neuškodí. Ale co jsem tam byl jako dvakrát, tak to nikdy nefungovalo. Jo, takže nepředpokládám, že to z ničeho nic teda bude fungovat. To zase jako blázen nejsem. Tak, tady sluchátko, kde mám elektroniku. Elektronika je tady. Dobře, takže dáme teda sem. Tak, tady si dám teda další kuchyňský nůž. Tady už jsou flašky. Ty vole, tady mám ještě jedny cerálie. Ty vole? O tom ani nevím. O tom ani nevím, že by tady byly. Dobře, tak teď už jsou. A mám tady, to je prázdná plechovka. Prázdní jsou tady. Orange Blitz, ten je zde. Tak. Citronová. No, rámen. Rámen je tady. Dobrý. Teď už tady je jenom medicína, jo, tady jsou ještě cíga. Tady jsou ještě cíga, tak jo. A koukám, že tady mám nějaký, jako, nějakou brokovnici rozbitou. Jo, to je worn. Ale ta worn by se možná hodila, ono přece jenom jako vždycky v těch keších je nějaký hovadiny. Jo, takže to přijeme jim. Vememe tady prostě ty worn věci. Tak, to je to. To medicína, to potřebovat nebudu. Já jsem říkal, že se mu ten kreatin, ale ještě si ho přečtu teda. Dobře. Menší stamina kost, to bude potřeba. To bude potřeba teda. Vydrží to 5 minut, takže vidíte, že budu fakticky jako potřebovat ultra velkou rychlovku. To je plný. To je taky plný. Dobrá. Věříte mi, že se netěším na jednu do toho Old Townu, když jsem zjistil, že zbývá vlastně jenom tohle? Jako fakt se tam jako vůbec netěším. Jo, kdo by se tam těšil, že jo? Tak, to je ten Vignet, jak jsem sliboval. Tak, no, snad to bude stačit. Jako tohle to mám na obrněnce a tohle to mám prostě na zombáky jako takový. Jo, zatím si myslím, že dobrý deal. Já se podívám, tady ta jambalája musí být. Je tu? Jo, je. Teď už tady zbývá jenom tohle, to je to gambo. Dobře. To bude hodně zajímavý, lidi, tohleto. To bude hodně zajímavý. Naštěstí si toho sebou tolik jako neberu, takže mě extra srát nebude, když o to přijdu. A... Ty vole, extra loot ještě. Dobrá, tak jdeme, Old Town. Tak, cokoliv udělám, nesmím se teďkon pohnout. To je toto, to je kreatin. Teďkon toto. Tak, zkusíme ještě toto. Hele, zatím nic. Zatím zombíci neřvou. Zatím v pohodě. Ty vole, že by to fungovalo, ty střeva. A jestli jo, tak si musím pohnout. Jestli jo, tak si musím pohnout. Tohle to nebude prdel totiž. Ty vole, oni to opravili, oni to fixli. Tak to je paráda. Tak, tady je teda lednice, mělo by to být tady v lednici. Ano, gambo. Musím pohnout, takže... Čus. Tak.
Dobrý, a je to v tomhletom baráku. Ty vole, tak to kdybych věděl, že to fixli, tak tolik nenadělám. Ne, tudy ne. Tudy ne, jenom z principu. Tak to jsem najednou klidnej, když to funguje, tohleto maskování. No, možná to stejně není na místě, jak tak na to koukám. Člověk vystřelí a spadnou jako sračky do větráku. Jaký byl ten kód, než to najdu? Tak, kódy... X-Men Safe 3760. 3760. Tady ne. Tady je Twinkies, to nechci. Kde to je, do prdele? No tak. Tady to je. Dobrý. Rychle vylutíme tohleto. Dobrý, super. To je nějaký korek, to mě nezajímá. Tak. 3, 7, 6, 0. Tak. Esteemed mortal. OK. Já se teda ještě jednou namažu. Ty vole, tak to, že to funguje, to je dobrý troll teda. Jako zastřílíme si ještě předtím, než uteču, jo. Ale... tohle to je hustý. To jsem fakt nečekal. Nechcete jít? Díky. Díky. Hele, tak najednou jsem docela zklamaný, tyjo, že to funguje. Já jsem se psychicky připravoval na to, že tady bude úplně ultra brutální řežba. A ultra brutální řežba tady jako není. Kolik jich tam je? Docela dost, ale tak hele, furt můžeme udělat. Toto. Dobrý. Dobře. Pohoda. Tak. Dobrý. Jdeme. Pohoda. Easy. Tak. Najednou vás tady půjde, co? Pojďte, pojďte, všichni. Tak. Dobrý. Dole, najednou jste i nějaký pomalý teda. Pojď. Ty vole, tak to kdybych věděl, že to najednou je takhle easy. Hele, ty se sem neser. Dobrý. Easy. Tak. Tak. Pojď. Ty vole, tak jako... to si možná půjdu zaběhat někdy jenom tak pro ten kek, teda. Protože zas tak hrozně to teda jako nepůsobí. Oni jsou docela pomalí. No dobrá, kolik tam mám? Pěkný double kill. No, pojď. Je to doma. Kolik tam mám? 14 ještě nábojů. Wow. Tak. Wow. Tak. No pojď. Ty vole, tak to je fakt easy. To máme ještě jako docela dost nábojů, takže... ty vole. Tohle to je hustý. Pojďte. Není tady ještě něco? No. Dobrý. Wow. Klidu. Třebu to natáhnout. Natáhni to, vole. Dobrý. Tohle stačí přestat sprintovat. No, ale škoda mohla být velká, teda. Full auto není moc dobrý, teda. Dobrý.
Pojďte. Hele. Wow. Klidu. Klidu. No, sedeme na to. Už toho bylo asi dost. Tak. Ty vole, tak já jsem nadělal a ono to bylo takhle easy teda. Kolik tam mám? Ty vole, už skoro jenom půlku hápek. Ty vole, to jsem skoro vystřílel tohleto. Tak to půjde hnedka do koše. Tak. No ale nechal jsem tam i hodně nábojů, jak tak koukám. Tak dobrý, tak to máme teda Gambo. To máme i tenhle ten Esteemed Mortal. Tak jako já si myslím, že je docela dobrý, jako nebylo to úplně jako zbytečný. Tohleto, no Industrial Box, no tak jo. Toto. To je skoro plný, to je ještě dobrý. Já si teda asi udělám, tentokrát si udělám asi ten Blessing. No. Dlouho jsem neměli pistolku, tak si jememe pistolku. Vemu si tady laser. Škoda jen, že nemám tlumič. To je velká škoda. To mě docela jako mrzí, ne, že ne. Nebudu lhát, to mě mrzí. Akorát na ten Memorial Lane, já si myslím, že ještě vůbec nebyl teda update od té doby. Takže smůla. Tohle to jsou nějaký ty elektrický, co? Mělo by to tak být. Ale tak jako asi bych je i zkusil. Jo, to je na... Ano. Dobrý. Ano. Tak. Louisianská pusa. Tak to uvidíme. To ještě uvidíme. Kolik mám nábojů tady? 97, to je super. Tohleto 61, to taky ujde. Granátomet, co jsem vystřelil snad jenom dvakrát, třikrát, možná i čtyřikrát teda. Dobře. Co si vemu dál? Mě jako hrozně fakt jako baví ten luk, jo, ne že ne? A ještě... No tak když na to koukám. Když na to koukám, tak jako proč ne, že jo? Dobře. A... Ještě by to chtělo nějakou kudlu, co teda? Dobře, tak uděláme klasiku, tohle to půjde teda do báglu. A... Kudla. Mám tady ještě volný místo. Dobře. No a jednu kudlu tu načatou si vemu sebou. A my tím pádem budeme potřebovat jít tady do Wardu, abych to splnil. A pak se podíváme ještě domů do Foodholdu. Ty vole, 45. den, tyjo. Dobře. 45. den. To už je docela dost. To už je docela kurva hodně. To jako ne, že ne. Ještě mi chybí, co jsem tak koukal. Nějaký střeva. Ty vole, mi došly střeva. Budu muset sehnat teda. Dobře. No i když doktora Zoubka brát. Hele, já budu v noci, jo. V noci se mi tolik hluku dělat teda jako nechce. To určitě ne. Jo, tak asi půjdeme bez toho, bohužel. Bohužel. A ještě bych si mohl teda asi vykraftit to jídlo. To byla dvakrát jambalája. Tohle je mimochodem na durabilitu zbraní. Jo, to někdy se může hodit. A tohle to je... Že to dočasně zvýší o 25% hápka, to taky jako nezní špatně. Tak a dva tyhle ty bígnety. Dochází mi cukr docela. Docela jako dost. Docela znatelně. Dobrá, Word. Jo. Budou zase medicíny, to mě jako moc ale neinteresuje. Víte co, jako medicíny, jako bych jich měl jako málo. Já naopak nevím, co s nima, jako. Doufám, že to nebude v tom foodholdu, teda. To doufám. Tak. No. Jdeme teda jako tam, no. Mám fakt všechno? Mám fakt všechno. Dobrý. Tak. Dvort. Jsme tam.
Ty vole, tam jsou tři nějaký věci, tyjo. Co tam je? Já si to ještě poslechnu. Protože ono se to jinak nezobrazí a všiml jsem si, že tady dokonce že to je tady tak vymakaný, že pokud si neposlechnete celou tu zprávu, tak nevíte všechno, vy se dozvíte třeba jenom jednu položku od nich a tím končíte. Jo, fakt jako tady musíte bejt a musíte to zaregistrovat. Což je otravný, ale je to cool jako. No, jasně. Takže je tam jídlo, med. Ty vole, tam toho bude, tři prdele. Tam toho bude, ty vole, v tom Wardu jsou fakt jako všechny tři věci, jo. No jestli jo, tak je to super. Protože to bychom se tam mohli teda jako aspoň podívat. Když tam jsou tři keše, to se prostě neodmítá, jako. To se neodmítá. A no, dva keše a loot. Dobře. Ty vole, neudělám to celý v noci, ono v noci je to stejně taky jako procházka růžovým sadem. Dobře. Tak, a teď možná najdu i všechny ty značky, jak to chtělo. Jedna by měla být vlastně hnedka tady, tady je ten bouranej zombík, že jo? Ty vole. AR-ko. AR-ko, ano, to znamená jedno, munice. Tři prdele. Super. Číča je tam tudy, ale za Číčou teďko jako nepůjdem. Já bych se velice rád podíval jako sem, protože tady by měl být cash. Jeden. Dobrý. Dobře. To možná budu mít teda toto. Tak, pěkně v klidu. Je tu někdo? Jo, tamhle je jeden. Dám si to radši do pravačky, konec konců jsem jako pravák. Jo, tady napravo bude jeden. Rozhodně, minimálně. Tak. Nechceme je nějak moc jako naprášit na sebe. No, asi docela dost jako. Pokračujte, pokračujte. Dobrý. Dobrý. Pěkně v klidu. Dobrý. Tak. Tady by mohl být cash teda někde. No tak. No tak. Dobře. Munice. Munice. Tak, ta patří sem. Tady jsou sardinky, to mě nezajímá. Mě zajímají teda už jenom jako bedínky v podstatě. Jo, mě zajímá jako tohleto. Můžu si brát klávesnice a tak dále, ale jako proč bych to zatím dělal. Jo, a já sebou nemal tentokrát jako vůbec nic. Jo, tady je ten cash. Měl jsem pravdu. Tak, medicína. Medicína, ano. Tak, to bychom měli teda toto. To jsou cíga. Tohle to jsou všechno zapalovače, ty vole, tady toho je. Tohle to je úplně jako to začíná být docela šílený. Tady je další volký tolký. Tohle to dává proteiny a cukr, takže tyhle ty debilní v podstatě kraviny si vemu sebou. Asi jsem si měl sebou teda vzít aspoň jako no. Aspoň něco, čím bych mohl vzít. O, tady je. Tady něco je? Tak počkej. Počkej. Ty vole. Dobrý. Tak. No tak. Jsme doma? Jsme venku? Jsme venku. Líbily by se mi tady docela ty... Wow. To je blbý. Tady jsou dva, tady je jenom jeden. Tudy ne, tudy ne. Tudy se mi najednou nechce. Tam jich je hodně. To obejdeme.
Dobrý. Nikdo tady není. Zatím. To je vždycky ono. Zatím tady nikdo není. Co to je? Já chci něco, co mi tady spadlo. Třeba ta klávesnice by byla dobrá. Tak. V pohodě? Jo, v pohodě. Nikdo a nic tady není. Tak. Tenhle ten vůbec netuší. Ten má úplně vybíleno. No, necháme ho v tom. A nebo ho v tom nenecháme. Pěkně v klidu. Žádný ukvapený pohyby. OK, OK, to začíná být blbý. Pojďte. Dobrý. A běžíme. Tady by měl být další cache. Tady byl ten food cache. To je tady dál. Cíga, ty mě nezajímaj. Ten food cache bude ukazovat furt tam, že jo? Wow. Ztratili mě na 100%. Na 100% mě ztratili. Jo, a med cache. Hele, ten mě nestratil, ten mě vidí. Dobrý? Ty vole, ten se rozkočil. Dobrá. A kde je ten med cache? To mě tak trochu zajímá. Já jsem tady snad nikdy nenašel tu... čestu, ve který to má být. Ale furt to ukazuje tudy, ten med cache, jako. Tak uvidíme, co na tom bude pravdy. Tak, to jsou samý koli, šroubovák. Já si teda přebiju tu pistoli a možná si i zapnu laser. Protože to určitě budu potřebovat. Tady vážně není nic jako takovýho? Mi neříkejte, to je nějaký divný potom už. To už je pak fakt nějaký divný. Jo. Tady jako už žádná taková značka není. Tohle to je prostě konečná. No, důležitý byl ten food cache. Ten byl nejdůležitější. Dobrý. Jo, tady fakt jako nic není, nejsem úplnej debil. Wow. Ukazuje to sem, já se tam nebudu radši dívat, protože zombíci jsou zombíci, jako. Ty vole, to je tenhle ten velký. Toho neseknu. Toho neseknu ani kdybych chtěl, jako. To je blbý. Ten nepůjde vzít sekerou, ten nepůjde vzít nožem, ten nepůjde vzít pistolí. To je pěkně blbý tohleto. Dobrý. Dobrý. Tak. Pohoda. No tak. Je doma. Ty vole, tady je taky pár teda. Jsou obrněnci, že? Mhm, jsou obrněnci. To je kurva blbý tohleto. Jestli se otočí, tak je to blbý. To je blbý. To je blbý, tohleto. Dobrý, tak si to sprintnem teda. Tak, tady nic. Vůbec nic. Pohoda. No tak, pojď nahoru. Tak, pojď nahoru. Myslíte říct, že tady někdo jako půjde, jo? Jo, oni o mě vědějí nějak. Zázračně. Tak, paráda. Tak, extra loot prey, no tak to uvidíme. To uvidíme, co tady všechno budete mít. Já nepotřebuju, no, i když tady je Twinkies, to má v sobě strašně moc cukru. Proč ne? Cukru mám teď strašně málo, když jsem vám tady dal jako skoro všechny svoje zásoby. Tak, tohle to je... No. Možná použijem, pokud se mi to teda, no, tak na to sedu. Nehodilo se mi to do báglu, tak to očividně není jako nějak extra vitální věc.
Co je toto? Cíga? Ektimer? Ektimer, to je znamení. To je znamení. Aspoň, že je úplně slepý. No tak není úplně slepej. Nejseš úplně slepej, viď? Hele, klidu. Klidu, hochu. Jo, zase jako nebuď tak horny. Tak, ty vole, tady toho je. To je skoro sen. Tolik lootu. A tak málo místa. Tak, to je bandáž, nepotřebuju hápka? Nepotřebuju hápka. To je jedna z mála věcí, kterou jako vůbec nepotřebuju. Tady je rámen. Rámenu mám taky jako dost. Já bych rád ty debilní... No... Ty debilní lahvičky otevřený. To bych byl fakt rád jako za tohle. No tak když to tady furt je, tak proč ne? Čus. Tak. Aspoň, že je do toho všude vidět, hele. Že se člověk nemusí nějak extra snažit, jako. Jo, nemáš tady nic zajímavého extra. Když vůbec. Jasné. Jo, jo. Vím moc dobře, jak to funguje. Tak, jambalaya, gambo, gambo, ano. Tak, užij si to. Když mě to stálo cestu do Via Carola a do... Jo, nemáš vůbec záč, ale... Jo, ale budu potřebovat trošku místa. Trošku jako hodně. Trošku jako kurva hodně. Co můžu zahodit? Můžu zahodit tyhle ty pták. No ono jako všechno, co jsem teďkolom bral, tak jako... Má nějakou váhu. Kromě tohohle. Co děláte prdel, ne? No, tak už máme teda o nail bombu míň, kterou teda musím někde jako vyhodit. To jako musím. Musím si poradit. Jo, tak šroubovák nic neudělal. Počkej, dej mi tu nail bombu. Tak, jdi ven. Tak, nail bomba je dole. Tak, to jsme se zbavili šroubováku. Možná se zbavíme i té světlice. Jo, ono to aspoň... Ach, dík. Díky, brácho. Tak, dobře, to budu muset pak zahodit jako toto. Toto. Jenom proto, abych si vzal všechnu medicínu. Tak ještě teda toto. Já už tady nemám jako moc dalšího volného místa. Já v podstatě nemám pak jako žádný. No. Tak to jsme vybrali. A teď food hold teda. Dobře. Food hold bude čekat teda další den. A dá se to jít i přes den, takže dobrý. Dá se to spojit s tím, že vlastně půjdu do... Půjdu sem přes den, fakt jako narychlo, jen tak to tady omrknout. A pak to prostě můžu vzdát a jít na, jít na prasáka, prostě do Tauru. Plnit ten quest. Tak jo, kde pak jste? Zatím tady nikoho nevidím. Je dobře, jo, tamhle je jeden. Na tebe seru. Tyhle, tady je lahví. To by nebyl tady. Ne, není dobrý. On je tady někde hrozně blízko, slyším kroky. A vidím tady... Rámen. Jo, tak už jdeme. Už jdeme prostě. Ty vole, co tady děláte? Tak. Dobrý. Tak. Tak jste hodný. Nic zajímavého. Dobře. Medicína. No, s tímhle tím nic neudělám. Počkat, nebyla tady. To je rozbitá. Dobře. Tak nevadí. Hele,
bude to fungovat taky tak, já můžu jít vlastně i teďkon do dalších, no tak nevadí. Tak, teď jít najít ten foothold do Wardu. Tady toho naštěstí přes den moc nebude. Já si myslím, že by mohli být na té základně, jak byla vlastně ta taurácká základna v první hře, takže tam by mohli být jako. To je úplně místo, jak dělaný pro ně. Tak, zase léky, léky. Ježíš Maria, těch je, ty vole. Wow, tohle to teda, ne, bude sem. Ano, ano. Tohle to sem, ano. Tohle to jsou pain pills, ty mám teda tady. Medicína. Další medicína, další. Ty vole, toho je. To normálně až bolí. A tohleto, no to už musí dát dolů. Ale tady to je nějaký jako part A a part B, jo. A očividně jako nevím co s tím. Takže máme dva party toho debilního granátometu. Ale co s tím, to jako nevím. Tady není nějaký místo jako na kombinování. Tyba, tady ještě jedna bedínka. Dobrá, tak Ecktimer bude teda sem, klávesnice půjdou sem. Ono je to taky dobrý si to tady nechávat, kdyby náhodou jako potřeba další loot, tak úplně bez problému si ho tady můžu vytvořit. Tak, to je v pohodě, to jsem vlastně ani nepoužil a já jsem si nevzal žádnou další sekundárku. No vypadá to, že ne, to jsem docela borec teda. Jsem docela borec. Tak jo, vyspíme se? Tak a vemu si něco pěkného. Ale já jsem to fakt jako použil jsem to strašně málokrát a docela mě to štve, lidi, že jste to neviděli. Tak já si tady vycraftím teda toto. Jo. Aspoň jako ať mám nějakou munici. Mám strašně málo cukru, potřebuju cukr. Tak. No. A s tím letím si vezmeme teda jídlo. A jdeme do Wardu teda. Tentokrát pro, nemám náhodou ještě tu jednu bedničku tady. To si pište, že mám. Okamžitě zahodit. Okamžitě, fuj, sem. Jdeme do toho Wardu. A pak půjdeme do Tauru rovnou. No i když, je to Taura jo, a podle té přestřelky, co byla u toho Gerika, asi bude dobrý se jít i jako znova přece jenom jako nelútit. Nevím, co nám padne v tom Wardu. To mě tak drasticky vysíráte jo, že prostě tady člověk musí takhle chodit jak debil. Jo, noc, den. Tady máte ještě nesmrtelného zombáka. Kde by mohli bejt? To je otázka, kde by mohli bejt? Já se zkusím podívat, oni většinou jsou slyšet jako první, jo? Takže zase jako je dobrý, že člověk jako vleze sem a tady už by na druhé straně měli automaticky bejt slyšet. Což nejsou, že jo? Což nejsou. Dobrá, ale mají tady 12 gunpowderu, tak tohle to beru. Tohle to beru. Čus. Zdůř, kámo. No. Můžeš prosím přestat dělat píčoviny? Jakože mi budeš brát ten nůž do ruky. Je to zákeřný tohleto. Tak jo. Díváme se sem.
Už by tady byli, už by byli slyšet. No tak. Tak. Dobrý. Dobrý. Ty vole, hochu, měl by si něco udělat se svýma plícema teda jako. Já jsem si myslel, že jsem si bral jako na staminu asi 4 upgradey teda. Nebo takhle, že je mám. A toho prdím. Dobrá. Tak tady je to očividně velký špatný. Tady je to velká smůla. Co to je? Není to... To je jerky nebo prázdná? To je jerky, ty vole. Ale zase žádný jerky jsem si ani jednou nebral. Ty vole, to by normálně uteču. Ještě můžu být tady nahoře. Tak radši to projdu celý, ať mám potom klid a jistotu. Že tady fakt jako nikdo takovej není. Jo, tak nahoře bejt nemůžou, tak to je docela úleva. To jako je úleva, ne, že ne? Dobře, tak to zkusíme tady teda. Tady můžou, oni můžou být vlastně v jakýkoliv postranní uličce, nebo v jakýmkoliv jako... V jakýkoliv budově. V podstatě jako můžete být úplně kdekoliv, vole. A to mi moc jako nelahodí. Ale nepůjde ho náhodou jako jenom picnout zezadu? Nebo takhle nožem? Tak to je docela blbý. Smůla. A... Jo? Jde to nějak jako prostřelit. Ale úplně debilně. Ale fakt jako úplně kokocky. Takže to spíš jako nejde, kdybyste se chtěli ještě jednou zeptat, jo? Jestli jede jako nějak kuchnout, tak... Teď si myslím, že jsem to zkoušel dostatečně. Není tady něco zajímavého? Ne, ne. Ne. Zatím ne. Dobrý. Jako tohle to naštěstí není vůbec žádná jako velká mapa, takže tohle to si člověk skoro v podstatě prosprintuje v jednom kuse. Tak, tam je sluchátko telefonní, na to mrdám. A to taky. Tak už můžou být jenom teda v tom velkém baráku, zase. Nebo můžou být tady. Nebo můžou být tady, ano. A tady nejsou. Tady vlastně je jenom šroubováček. Dobře. Tak teď už můžou být v tom baráku, jenom tady. Jsi nějaký pomalej, tyjo. Tak. No, půjdeme zase hořejškem. No tak. Ano. Ano. Tak. Paráda. Ukažte. Jo, cukr. Jsem říkal, že budu potřebovat, kdyby náhodou. Tak, a ty tady nebude nic, co? Najednou tady byl extra loot a teď tady bude hovno úplný. Jak typický. Jak typický pro vás. Ho? Ano. Rámen, hele. Jako toho jídla tady naštěstí jako vypadá, že bude dost. Není tady další něco? Ne? To je miska. Nebo talířek, nebo co to bylo. Ale kuchyňský nůž. Všich ale pár mám, další medicína, to už jako brát nebudu. To se na mě klidně zlobte, ale další medicínu brát nebudu. Všiml jsem si, že mi pár hápek schází, tak... Tohle to pomůže, bude akorát. Dobře. Bota, žiletky. Kousek dřeva. Kde je ten foothold? No bude někde dole, jen jsou hrozně... Aha, aha. Už byl slyšet. Takže jsou dole. To je dobrý. Tak člověk aspoň ví, že tady jako fakticky kdo je. Dobrý.
člověk musí trošku, wow, trošku jako přidat. Prdele. Prdele. Tak. Tak jo. Řekli jste si o to. Tak pojďte. Kde vás máme? Kde jsou ty exilové? Kde máme ty exoty? No tak mě vidíš, no. Tak a... Kde máte ty věci? Haló? Haló? Jo. Držu bu. Dobrá. Co je, ty vole, tady ta pěkná nádrž? Je mi možná seděla. Tady koukám, že bude asi docela dost jako nábojů. No. Ne, to je healing tady. To je healující hovadina. Že ne. To je to jediný, co nepotřebuju. Healing. To je vážně to jediný, co jako fakt jako regulérně nepotřebuju. Ho? Další soška. Ty vole, tohle to se hodí. To se hodí. Fire Axe, To mě poser teda. To mě teda poser. To bych si docela vzal jako. Člověk má smůlu, no. Člověk má smůlu teda. Tady máte postele. Co je toto? No to vzít nemůžu. Tady máte fotky, nějaký guns and ammo, ale to není collectible, tady můžu vzít. To vážně, jestli je tady healing, jo. Jenom. Si děláte prdel, ne? Tak to je hustý teda. Dobrý, tak tady jsou aspoň jako tyhle ty herbal bandáže, které jsou na všechno. Jo, aspoň to. Ale já už mám toho healingu tolik, že... Já už ho nemám ani kam dávat. Ale mlč, prosím tě. Ještě tady mám někde křížek. Ještě jsem viděl jeden. Myslím si, že jsem bral dva. No tak si to myslím pěkně blbě. To jako dává proteiny, hoši. Jo, to jako není prdel. Nebo jen vás tady vyberu, když už mi to tady dáváte. Tak to sorry lidi, to jsem jako upřímně vůbec nevěděl, že tohle to bude na healing. To mě samotného to chytlo docela dost, to jsem fakt jako nečekal. Jo, to jako... Neboj. Tak si otevřeme sty... Co děláš ty vole? Jo, oni můžou takhle odejít. Aha, a já ne. No tak tebe tímhletím brát nebudu. Ty se rozluď se životem takhle. Yes! Vrmm! Ukažte. Někdo další? Yes, tady máme pány na holení. Bude to... Jo, a takhle? Yes, ano. Řeže to. Je to docela ostrý. Tak. Se mi to líbí. Tak, máme tady někoho? Venku určitě bude pár pánů na houlení. Možná i doslova. Pojďte. Nebude tady někdo? Já si myslím, že ta pila je slyšet docela dost. No asi ne. No tak aspoň jsem si jako užil s tou motorovkou trošku srandy. Ne moc. Ne tolik, kolik bylo potřeba, ale... Tyhle, ten word mě mrzí, možná to je slyšet lidi, protože... Já jsem fakt doufal, že tady bude něco užitečného a místo toho... Jako i kdyby dostal stupidní zásoby. Zásoby ve stylu prostě... Tady máš ty volej tunu jídla a vem si jídlo, tak to bych byl radši. Než nějaký prostě blbý léčení. Jako já možná fakticky udělám to, že já si i z týhletý česty si vytáhnu to léčení, dám si to do backpacku a prostě si to dám teďkon do regálu, jo, protože jako já prostě tady mám snad jako kolik to může být, 4 sloty v podstatě jako ty vole, toho léčení je, to je úplně šílený. No,
Dobře, tak já se podívám, jestli jo, tohle to stejně budu dávat tady do sběru. Hele, tak já si to jdu tady upravit, odnesu si to léčení, jak jsem říkal. To vás nebudu nutit na to se koukat a pak prostě uvidíte střih až na další den, no.